Obloha je plná hvězd. Okem jich je možné spatřit na 6000. Na první pohled možná vypadají stejně, ale ve skutečnosti se od sebe hodně liší. Hmotností, teplotou, svým chováním, vlastnostmi. Hmotné horké hvězdy a jejich vítr. Bílí trpaslíci. Veleobři. Největší dalekohled v České republice a pozorování největšími dalekohledy světa. I to je v centru zájmu stelárního oddělení Astronomického ústavu Akademie věd. V našem oddělení se zabýváme výzkumem hvězd, a to hvězd nejrůznějšího stáří, od těch nejmladších až po ty nejstarší, které už mají svůj život prakticky za sebou. V našem výzkumu vytváříme modely atmosfér těchto hvězd a současně tyto hvězdy pozorujeme naším dvoumetrovým dalekohledem. Od roku 1967 máme k dispozici největší dalekohled v České republice, který je umístěný v téhleté kopuli. Tak to je on. Tubus, který vidíte, se dá svým rozměrem přirovnat přibližně k autobusu. Tubus i se zrcadlem váží dohromady 33 tun, ale všechny pohyblivé části dalekohledu váží 84 tun. Dalekohled se pohybuje po tenkém olejovém filmu, aby se pohyboval rovnoměrně a plynule. Průměr zrcadla je 2 metry. O tak velké zrcadlo není snadné se starat, protože působením atmosféry se odrazená vrstva pomalu opotřebovává a slepne a je potřeba jednou za 5 nebo 6 let nechat znovu pokovit. Kopule i dalekohled jsou ovládány počítačem. A po modernizaci v roce 2007 ho lze ovládat třeba i z opačného konce světa. Možná vás překvapí, že do dalekohledu se už vůbec nedíváme. Světlo je vedeno do této temné místnosti, kde je rozloženo na mřížce na tzv. Spektrum a potom je zaznamenáno na elektronický detektor CCD. Ve stelárním oddělení se zabýváme BE hvězdami, což jsou horké hvězdy obklopené rozsáhlým diskem. Disk je tady zobrazen jako červený prostředí obklopující hvězdu Phi Persei. Jedním z hlavních problémů teorie BE hvězd je vysvětlit, jakým způsobem vznikají disky, protože jsou hvězdy bez disku, hvězdy s disky. Jedna z možností je, že ten disk vzniká rychlou rotací hvězdy, nebo vzniká při interakci ve dvojhvězdě, kdy se z jedné hvězdy na druhou přenáší hmota a vytváří disk. Spektrum je světlo hvězd rozložené podle vlnových délek, taková velmi podrobná duha. Spektrum nám dává informace o dění ve hvězdných atmosférách, o jejich teplotě, pohybu a o jejich chemickém složení. Spektrum nám může například také ukázat, že hvězda ztrácí hmotu formou stálého odtoku, kterému říkáme hvězdný vítr. U horkých hvězd, jak označujeme hvězdy teplejší než asi 10 000 stupňů, je hnací silou větru světelné záření. V posledních letech se ukazuje, že větry horkých hvězd nejsou rovnoměrné, ale že se ve větrech vytvářejí jakési chuchvalce. Vliv těchto chuchvalců na určení rychlosti ztráty hmoty pro hvězdy, které jsme pozorovali ondřejovským dalekohledem, to je jeden z našich nejnovějších výsledků. Ztráta hmoty těchto hvězd dosahuje takových hodnot, že za milion let ztratí hmotu odpovídající celému našemu Slunci. Tak velký úbytek hmoty se nutně musí projevit na hvězdném vývoji. We study the evolution of massive stars and their environments. Before massive stars and their lives in spectacular supernova explosions, they pass through several short-lived phases with strong eruptions. The ejected material accumulates in circumstellar shells, disks, or bipolar nebulae, where it condenses into molecules and dust particles. From studying their properties with infrared spectroscopy, we gain deep insight into the geometry and kinematics of the circumstellar material and its chemical evolution. We also investigate the kinematics within the stellar atmospheres from optical spectroscopy. The spectra show strong variability in the atmospherics and wind lines. This is strong evidence for stellar pulsational activity. Monitoring these stars will therefore allow us to determine precise pulsational periods and the influence of pulsations in triggering variable stellar winds and mass eruptions.
Další stádiem hvězdného vývoje, které nás zajímá, jsou bílí trpaslíci. Jde vlastně o vyhařelá jádra hvězd. Oproti běžným hvězdám mají velmi malé rozměry, srovnatelné spíše s planetami. V jejich jádru už není zdroj energie a trpaslíci září proto, že jsou rozpálení. Podařilo se nám například objevit bílého trpaslíka s nesmírně malou hmotností, který se pohybuje tak rychle, že zcela vyléta z naší galaxie. Bílí trpaslíci málo svítí a tak pro jejich pozorování potřebujeme velké dalekohledy. Využíváme především dalekohledy Evropské jižní observatoře. Jedním z našich aktuálních zajímavých výsledků je, že jsme objevili novou metodu pro automatické třídění a klasifikaci jednotlivých typů proměnných hvězd. Využili jsme podobného přístupu, který využívají genetičtí inženýři pro analýzu sekvence DNA, k tomu je však nejprve potřeba převést světelné křivky do slov. Tento přístup se vyplatí především u hromadného zpracování většího množství dat. Navíc se nám povedlo s pomocí tohoto přístupu objevit nový typ proměnnosti horkých hvězd. Metoda je součástí našeho výzkumu a vývoje pro družici Gaia, což je evropský kosmický dalekohled, který má za úkol změřit polohy a jasnosti až miliardy hvězd v naší galaxii.